Já jsem po 8 měsících jsem se ostříhal a oholil, tak jsem viděl i svůj krk po dlouhé době. A příjemná změna, no. Je příjemný, jak ta tvář dejchá teďkoc, tak je to příjemný. No. Vypadám znova jak člověk trošku. Máro, ty to neplánuješ nějak, když vidíš Kubu? Člověče, nevím, no. Tak je pravda, že Voraz si myslím, že to měl spoustu let, nebo má ten image. Já to mám poslední roky, takže ještě se... Já bych ještě nechal trošku delší, víš? Jo. To si nedovedu už představit ještě delší. Tak to musíš počkej třeba, dobře, nevím. Tak Mára vypadá dobře, že jo? To je on fešák, že jo? Já jsem to právě nosil, aby se mi nikdo neviděl loksichtu, že jo? Podívej se, jak si prokouk.